To ona má, je? Nekouří. Marketko, tady máš polívku. Jej, děkuju. Dobrou chuť, Marketo. Uši, si ti podám. Onen do klaj, to máš teplý. Tak. Vyháma nekouří, nás musím. Jakou jste měli cestu? Já vozím. Co je pro? Nechce se měli, tak jeho. Chci vyměnit. Dánit. Tak ano, Frizo to tady má. Ani na to, no. Frizo chce hlavně teda pivo. Ne, mami, nejpon, nebo ty se musím zvolit. Že u nás se moc nebude teď zvolit. Čo to? Černo, špidivo. Jak na lavce.